Dnes je 13. dubna a je to historický okamžik, kdy Měkky jde ochutnávat tyto 4 koly a rozhodne se, která z nich je Coca-Cola, protože... Ahoj, mami! Míša totiž patří mezi známé fajnšmekry a znalce Coca-Coly a proto se rozhodla, že nám to všem natře. Míšo, můžeš začít, prosím tě, a od začátku, ano. Do toho, Míšo, bych chtěla říct nejdřív... Jo, myslím si, že podle čuchu je ano. To číslo 3. Asi dle aroma nebo vůně, myslím, že bude odborného hlediska. Teď podle chuti. Ne, teď jdeme ještě podle barvy. Senzorické hodnocení. Ano, senzorické hodnocení, Magdi, děkuju. Pak to bude buky. Míša má přece možná to cukrovku, že to je možná nějaký... Ano, s Míši cukrovkou to asi není úplně vhodné, ale... Vyřadila bych tuto největší skleničku. Co to je? Číslo 1. A co si myslíš, že to je? Já nevím, to je asi nějaká pomerančová limonáda. Chcete nechat kolovou pomerančovou limonádu? Tohle by pravděpodobně mohla být nějaká Coca-Cola, ale ne červená. No, to je strašný. Tohle je můj favorit. Číslo 3 zatím vyhrává ve všech senzorických nevím, nemůžu si vzpomenout. Senzoricky to vyhrává. Jo, senzoricky to vyhrává. Měla jsi už nějaký česnekovky? Jo, to dost kresluje chuť. Jo, jasně, tohle taky není kola. Ano, tady už to prochází, ještě tady Peťa, Míša, tady je Nikča a další Peťa, všechny. Co já to mám? Číslo 1. Číslo 1. Mě chutnala Takže, co si myslíte? Říkám, že je to číslo 3. Číslo 3, jo. Teda vyjde k řešení. Takže, budu vám to říkat postupně. Číslo 1. Pepsi Cola. To bych vůbec neřekla. Číslo 2. Cola Light. Aha. To je můj favorit. Číslo 3. A číslo 4 byla disco cola. Ale u čísla 2 jsem říkala, že to bude nějaká kola, ale že není červená. Ano, říkala, máš pravdu, Ká. Ty vole, byla jsem spocená jak ty vole. Koukám je ochutnat číslo 3. Každopádně Tesco Cola největší ekl teda. Zkuste si tu lehkou a 3. No, ta lehká. Prosím vás, tady si to klidně Ukaž. dojde a pijte si. Dobrý, já si vezmu tohle, jo. Petě, ukaž tu 3. Mě chutná Pepsi. Zasloužíš si to. Pepsi, já jsem lehkou. Chápu, že jsi to, Míšo, poznala, ta 3 skutečně je nejlepší. Ano, stále natáčím. Lightka je podle mě nějaký hnusná, tam cítím aspartam a ta je na mě příliš sladká. Ano, Míša, výherce další soutěže. Gratulujeme. Děkuju. A volíme ji největším fajnšmekrem Coca-Coly. 13. Loučíme se s vámi. Děkuju. Peťa, pozdrav rodiče. Ano. Zdravíme. Počkejte, taky natočím. Video natočila Simona Dostálová se svým profesionálním komentářem. Ano. Autor videa. Nashledanou. Nashledanou.